Ahoj, před nějakým časem jsem dovezl Lego dílky z Lego Storeu a bavili jsme se o tom, že bychom možná mohli začít stavět nějaký příbytek přímo pro Iridianíka a Elessar. No, já jsem se do toho dal, ale bohužel mi ty dílky velice rychle došly a tak jsem toho zas tak moc nepostavil, ale i tak vám ukážu, s čím jsem přišel do základu. Příbytek je zatím hodně velmi skromný a já jsem již dokonce zarostlý nějakým zvláštním porostem. Je to hlavně proto, že mi došly dílky a tak se nebyl schopný dostavit ani kompletní zeď. Máme tu ale nějaký náznak koupelny se zadním východem z baráku, máme tu nějaké kytičky v rozích, tady budou nějaká okna, hlavní vstup a doufám, že tady ten prostor ještě nějakým způsobem vylepším, ale máme tu krásnou zahrádku s kytičkami, kterou už obhospodařuje Bailey a myslím si, že ten vnitřní prostor bude muset nějak zvětšit, abychom pro Iridianíka našli nějaký prostor na vystavení jeho vlastních legosetů. Pokud budete mít jakýkoliv nápad na vylepšení, hned mi pište a budeme to spolu postupně zlepšovat. Doufujeme, že to neskončí u této fáze a že z toho nakonec dostaneme nějaký pěkný baráček, který bude vypadat hezky a bude mít nějakou úroveň. Těším se na další update, ahoj!